Dobré odpoledne. Pokud jste doposud netvořili interaktivní kvízy a nezasazovali je do výuky, tak věřím, že po zhlédnutí webinářů SIPO už tak činit budete, protože těch nástrojů, jak interaktivní kvíz vytvořit a potom ho použít, jsme poskytli hned několik. A s Janou Šperlovou, to bylo, jestli se nepletu, třeba Kahoot, je to tak? Ano. Tak a dneska se podíváme na nástroj Quizizz, který je využitelný zase napříč celým školním spektrem, takže určitě něco nového, opět v angličtině. Ano. Aha. A zase trošičku jiné použití a jiná příprava. Jani, vy jste říkala, že fakt nemáte ráda, když vidíte, že dítě se při výuce nudí. Předpokládám, že takový quiz je jeden z nástrojů, jak eliminovat to riziko. Ano, tam to je velice rychlá aktivita, a velice a interaktivní, takže to je opravdu dobré zařadit kdykoliv, když potřebujeme zabít 10 minut a opravdu efektivně procvičit, nebo nějak efektivně tu látku probrat. Jak často zařazujete a v jakých předmětech hlavně a konkrétně tady ten nástroj Quizizz? Já ten Quizizz mám radši než ten Kahoot, protože Kahoot je velice barevný, ale ano. Vývojáři jsou stejný. A při té online výuce samozřejmě častěji, při prezenční výuce také zařazuji, ale spíš jako domácí přípravu, protože pro mě je důležitý, aby se opravdu dítě naučilo doma pravidelně učit a myslím si, že je víc baví, když se mohou učit tímto způsobem, než právě vypisovat něco, takže já jsem opravdu tím přinutila děti k té pravidelné domácí přípravě. V tomto je, až potom se vrátí ty školy do normálu, tak si myslím, že to je největší výhoda. Pokud samozřejmě má někdo počítačovou učebnu, tak tam to lze zařadit kdykoliv. Já děkuji, že jste zmínila ten přesah do té klasické výuky, protože přeci jenom jsme už v červnu, takže se bude hodit a já pevně věřím, že vy diváci se vrátíte k našim webinářům a budete se vracet, protože opravdu ta nadstavba je zcela jasná. Jani, ať dlouho nezdržuji, prosím, pojďme se podívat na ten Quizizz. Představte nám jej. Děkuju. Já budu sdílet obrazovku a jak jsem ji říkala, ty vývojáři vlastně jsou stejní jako u Kahootu. Ten Kahoot byl výchozí kvíz, který se vytvořil, ale byl, jak jste sami, nebo pokud jste viděli webinář, tak byl velice barevný, byl v podstatě, není v něm tolik možností, tolik pro třeba matematiky a tak dále. Opravdu hodně barevný a hlučný, bych řekla taky, ale je to samozřejmě na každém. Promiňte subjektivní hodnocení. Tak, tady samozřejmě taky se dostáváme k určitému takovému, tam jsou třeba vyskakují gify, které někomu můžou vadit, ale vesměs je to takové umírněnější a zase je tam úplně jiné využití. Někomu může vyhovovat ten Kahoot a mě třeba spíš vyhovuje ten Quizizz. Já projedu tady ten vlastně panel, protože vy, když se přihlásíte zase klasickou cestou, tam to opravdu funguje podobně jako u všech ostatních nástrojů, můžete si je najít na internetu, tak vám vyskočí tato stránka a tady je výhoda, že spousta těch materiálů už je zase vyrobených. Je tady, jak vidíte, hodně využitá matematika, protože v tomto kvízu lze vytvořit matematické úlohy, což je veliká výhoda. Není jich moc. No a je jich hodně v češtině, takže už nemusíte ani tvořit, ale opravdu si vyhledat. Tímto způsobem můžete přímo, já když si tady třeba mám pády, vyhledat nějaký kvíz na pády. Pokud se mi nelíbí, tak si vytvořím svůj. Tímto tlačítkem si zmáčknu vlastně na My Quizizz, to jsou moje kvízy, které jsem vytvořila. Důležitá pro mě nejzajímavější jsou vždycky reporty o vlastně práci žáků, o tom, jak na tom byli. A tady vlastně vidíte krásně, přehledně, jakým způsobem ti žáci pracovali. Já tady mám vytvořenou jednu třídu, tady se dají vytvořit třídy a můžete ji vlastně vytvořit tímto tlačítkem Create Class, můžete si napsat, já si zase
napíšu tuto, přiřadit k ním nějakou barvu, create a skopírovat ten link a oni se vám, ty žáci, vlastně tam buď přihlásí, nebo je tam můžete zase přidat vlastně nějakým způsobem sami, ale spíš stačí přes Google Classroom nebo přes nějakou jinou aplikaci, aby se vám tam, v momentě, kdy si ten žák zahraje tu, vlastně přes tento odkaz tu hru, tak se vám tam přihlásí jako student. Jdou tam přidat i rodiče, aby měli přehled o výsledcích svých dětí, jak pracují a tak dále. Další možnost je collection. Já nemám vytvořenou, netřídím si, ale mohla bych vlastně si vytvořit složku na dějepis a potom bych do té složky mohla vkládat ty svoje kvízy a mohla bych jich tady mít třeba 50 a měla bych to krásně rozstříděné a nebo podle tříd, podle jak to každému vyhovuje. Potom je tady odkaz memes. Ono totiž, když tam je automaticky nastavené, jsou právě ty gify. Když ten žák odpoví správně, tak mu tam vyběhne nějaký gif, který mu řekne great job nebo něco takového a vy si můžete vytvořit svoje. Takže já si tady zkusím vytvořit. A tady vám to nabízí, že vlastně vytvoříte korekt, ty jsou vlastně jako, že to, co se jim ukáže, když odpoví správně a to, co se jim ukáže, když odpoví špatně. Takže já si přidám, můžu si nahrát obrázek a mám tady třeba great job, můžu si ho jakkoliv upravovat, zmenšovat, já ho nahraju a můžu si tady napsat i svůj vlastní text a uložit. A budu vědět, že toto jim vyleze, když odpoví správně. Stejně tak můžu vytvořit na ty nesprávné odpovědi. A já si vyberu třeba tento a napíšu bohužel špatně. Tak. A mám svoje, a protože pokud tam opravdu jsou takové ty gify, mě to docela až jako rozčiluje, že jsou takové moc barevné, takže si můžete vytvořit svoje a budete vidět, že tam máte nějaké svoje vlastně gify. Tak, v tom nastavení tam je vyloženě váš účet, který si můžete kdykoliv měnit a tady se vlastně odlogujete. Já se v tuto chvíli vlastně vrátím na tu původní stránku a velice v krátkosti vytvořím jeden nový test a zkusíme si i vlastně jeho možnosti, jak ho sdílet, zahrát a jak s ním dále pracovat. Ten můj, já učím Habsburky zrovna, takže jsem avizovala, že se všechno teď bude točit kolem Habsburků. Zakliknete si zase nějaký předmět, já si dám social studies, což by mi mělo stačit, on to tak důležité zase není. Mm-hmm. Je tady 5 typů otázek. První otázka je multiple choice, což je ta klasika ABCD. Takže já si tady napíšu třeba a dám odpovědi na výběr. No, to si ještě pamatuji ze základky. Jo, jsme mohli vás zapojit tak, a zahrát. Stejně jsem byla nervózní, jestli to opravdu je 1526, ale je to tak, věděla jsem. Kdybych chtěla, tak si tady tím můžu nahrát zase nějakou fotku nebo nějaké audio, nebo si tam vložit link. Já to teď dělat nebudu, ale je to také možnost ty otázky obzvláštnit. Mm-hmm. Mně to nepřijde úplně důležité v tom kvizi to dělat, protože tady vidíte, jak oni to vlastně ty žáci vidí. A mně to přijde celkem dost barevné i bez těch obrázků, nebo dost takové. Tak, tady si vyberu, jaký čas mají vlastně na tu odpověď. A já si třeba tady dám 20 sekund a
vlastně savenu a je to. Druhou otázku, kterou si vytvořím, je vlastně ten checkbox, protože já chci ukázat všechny typy otázek, které tam můžou děti mít. Tak a já se třeba zeptám, jaké město si zvolil Rudolf II. za své sídlo. Ten checkbox je v podstatě podobný jako ten multiple choice, protože tam si děti zase jenom vybírají a jenom to vypadá trošičku jinak, jo? Jak tady vidíte, že oni si zaklikávají. No, tak třeba takhle. Zase musím označit, co je správná odpověď. Opět na to dám nějaký časový limit. Já dám zase 20 sekund a uložím. Teď to bylo bez toho anglikanismu savenu. Pardon. Ne, to je pohodně. No, já se omlouvám. Já se omlouvám za tyhle, protože opravdu každý den se pohybuju půl dne v tom jazyce a ani jeden neumím už dobře, si myslím. Takže se omlouvám. Tak, další možností je vlastně vyplnit nebo doplnit nějak ten text. Takže já třeba... Tak, teď se mi to tady zmizelo. A nevím, co jsem provedla, ale zkusím se tam vrátit. Tady je výhoda, že teď vidíte, že se mi z toho podařilo vyjet, ale já to tady, mě to nikam nezmizí, naštěstí. Už se mi to podařilo několikrát. A vlastně zůstane mi to otevřené a já to můžu jenom vlastně jakoby doplnit. Takže já ho budu doplňovat. Tak, vrátím se k této otázce a budu psát. Pardon, jsem chtěla napsat takhle. Rod Habsburků pocházel z... A tam by vlastně oni měli doplnit ten text a já napíšu z Rakouska. A pokud bych chtěla třeba, protože oni můžou třeba napsat z Vídně, jo, tak já tady můžu napsat druhou alternativní odpověď, kterou jim ten kvizist taky uzná, pokud by bylo na výběr víc možností. Já to nechám takto a zase nastavím, a tady třeba nechám 30 sekund, protože se možná budou rozmýšlet. Další typem otázky je ten pol a to vlastně není otázka jako taková, ale tam se vlastně ptáte spíš na nějaký názor. Ty děti vlastně vybírají, tak já třeba se zeptám, jaké město by si vybral za své sídlo ty. A tady vlastně nabídnu možnosti. Vídeň, Prahu, Brno. Tak a tady to třeba vymažu. Tak nechám jim na to, myslím si, že 20 sekund bude stačit a zase uložím. Poslední možnou otázkou je otevřený konec. To znamená, oni doplní vlastně... nebo takhle, je to vlastně otázka, na kterou oni musí nějakým způsobem odpovědět. A já se zeptám například na to, co bylo v období renesance sestrojeno astronomy. Tak, a oni vlastně sem potom doplní tu správnou odpověď. Tak. Já mám v podstatě vytvořený svůj kvizis. Tady vám to ukazuje kvalitu toho, jak vám ten nástroj hodnotí ten kvizis. A aby mi to ohodnotilo, že to mám jako perfektní, tak bych si musela tedy vybrat nějaký obrázek. Já tady nemám žádný asi připravený, ale já zkusím teda tam dát toto třeba. Že opravdu nemám tam nic. A potom ještě byste si měli vybrat třídu, pro kterou vlastně ten, a vidíte, že tady mi to skóre té kvality stouplo na 10, tak málo stačí. Tak, v tuto chvíli mám hotový ten svůj kvíz, můžu dát done a
je tady několik možností, jak ho tedy hrát nebo jak ho sdílet. A to se mi zase líbí oproti Kahootu, protože tady zase můžu ho sdílet s kolegou. Můžu napsat e-mailovou adresu a sdílet ho s kýmkoliv, nebo s rodiči, s kýmkoliv. Můžu ho vytisknout a můžu ho znovu se k němu vrátit, editovat. A to, co je úžasný právě pro tu domácí přípravu, je tady to solo practice. Můžu si ho zahrát i já, anebo sdílet zase přes různé nástroje, link a děti potom procvičují doma, jak jim chtějí, to se k tomu se ještě vrátím. Další možností je zadat tento kvíz jako domácí úkol. Tady zase vlastně zadám datum, kdyby to měli splnit, vyberu si třídu, já si vyberu tady tu svoji, ona je teda zrovna prázdná, tak já tam nebudu dávat žádnou, ale prostě vybrala bych si třídu a mohla bych ten úkol zadat. Tak. Potom to je teďkon v té online výuce, nebo pokud máte opravdu v té třídě počítače, tak si to můžete zahrát live. A to teďkon ukazovat nebudu, ale v podstatě to opravdu probíhá podobně jako ten Kahoot. Že vám se tam ukáže obrazovka, jenom nevidíte ty odpovědi, nebo nevidíte, ale vidíte jenom skóre, u každého žáka, kolik má správných a kolik má špatných odpovědí. A tam se to tak různě pohybuje, dokud vlastně hrajete. Já teď zkusím ukázat ten quizis na tomto linku, který si sem vložím a který můžu vlastně procvičovat. Já se připojím k té hře a ono mi to vyskočí takto. Co já oceňuji, je, že já ti informace můžu zpracovat jako flashcard, co znamená kartičky, ze kterých oni se učí a vlastně, nebo děti se učí a můžou si je projet tímto způsobem. Jo? Mm-hmm. A nejdřív se vlastně na celý ten quizis připravit, než ho vůbec budou hrát. Další možností je teda přímo hrát. A to teďko jenom ukážu, jak to vypadá. Vypadá to na menší divočinu, než je Kahoot. Je to opravdu menší divočina. Tak, já vlastně tady si vyberu. Teď možná přesunu zase trošku tu kamerku. Já jsem tam nastavila ten limit, takže mě to asi čeká na to, než tedy mi doběhne limit. Tak. No a to jsou ty gify, které tam vyskakujou právě, když teda mám tu pravdu. Tak, teď vyberu, ale já jsem předtím něco udělala špatně, takže teď to bylo rychlý, zase mi tam vyskočilo motivační pro mě nějaký ten gif. Tak, tady napíšu... Tady se zase posouvám. Já bych si vybrala Moravu. Tak. A poslední otázka. No a zahrála jsem si hru, ukázalo mi to mé skóre 100%. Výjimečně, samozřejmě tady to skóre se pohybuje tak, jak jsem to odehrála a můžu si znova zahrát, můžu si to zopakovat, je to opravdu výborný nástroj pro domácí přípravu, pro zopakování učiva. Zeptám se u toho skóre, ty děti nějak spolu mohou soutěžit, nebo tak nějak se to taky využívá? Ano, oni nejenom v té online verzi, že spolu soutěží, ale pokud se nemýlím, tak já když si znovu vlastně otevřu ten svůj kvíz, tak
kromě těch, že si to můžu zahrát a kromě toho, že se to můžu naučit, tak já můžu i někoho vyzvat. Aha. A vlastně to, ten žák vyzve někoho, aby s ním soutěžil a vlastně můžou spolu soupeřit o to, jakým, kdo bude mít větší skóre. Takže to už záleží na nich, jak jsou hraví, jak chtějí soutěžit, jak jsou soutěživí a můžou vlastně i tímto způsobem mezi sebou si pomáhat nebo si se nějakým způsobem motivovat. Já bych tuto chvíli řekla, že za mě je to všechno. Ten nástroj je velmi intuitivní, jednoduchý a jde se s tím určitě hodně i jinak pohrát. S obrázky a tak. My to slovo intuitivní používáme často, ale ono to opravdu sedí. Já si myslím, že i taková příprava během v podstatě pauzy se dá zvládnout a je to rychlé a je to zase nějaké zpestření. Takže díky i za další námět. A mně připadá, jak vás tak sleduji během těch našich webinářů, že vás ta práce s dětmi opravdu baví a ta pedagogika. A hledáte stále nové motivační věci, což je super. Obzvlášť, když to vypráví někdo, kdo ty nástroje opravdu v praxi ve výuce využívá. Takže za to jsme velmi rádi. A já vám chci popřát hodně úspěchů, především v té pedagogické činnosti a samozřejmě i nad její rámec. Díky moc, mějte se pěkně, krásné odpoledne a případně ještě pro vás prostor, abyste se taky rozloučila a popřála pedagogům. Tak já děkuju, já doufám, že je to aspoň malinko inspirující pro učitele, kteří už třeba neví, nebo bych to chtěli nějakým způsobem zpetřit a děkuju za pozvání a přeji hezký den. Děkujeme za spolupráci webináře SIPO, Národní pedagogický institut České republiky a díky i za sledování a účast vás pedagogů. Naschranou. Naschranou.